Zítra začíná generální shromáždění synody o synodalitě, které potrvá až do 29. října. Delegátem České republiky na této mimořádné akci je Zdeněk Wasserbauer, pomocný biskup pražský, a do mezinárodního komunikačního týmu synody byla jmenována také Monika Klimentová, vedoucí tiskového střediska České biskupské konference. Samotná synoda začíná zítra slavnostní zahajovací mší svatou, kterou budete moci vidět v našem vysílání od 9 hodin. Dění na synodě budeme samozřejmě sledovat i ve dnech následujících, budeme se vás o něm snažit informovat, ale abyste byli v obraze alespoň trošičku i dnes, nebo řekněme na startu tohoto dění, proto máme na telefonu, věřím, také člověka, který se v obraze vyskytuje velmi často, ať už co se myšlenky týče, anebo také našeho vysílání. Vítám po telefonu ve vysílání otce Daniela Víchu. Danieli, zdravím tě. Zdravím tebe, Janku, a všechny diváky také. Prosím tě, uveď nás do obrazu. O jak mimořádnou událost se jedná a co je jejím úkolem? Jedná se o mimořádnou věc. Každá synoda je svým způsobem mimořádná, protože naplňuje to, co by mělo být zásadou církve, synodně jednat. Ovšem, tato synoda, ta jde ještě více na podstatu, protože je to samotná synoda o synodalitě. Tedy jinými slovy, na této synodě se bude jednat o to, a budeme se to také jako církev učit, jak spolu komunikovat, jak spolu kráčet dál, jak si více uvědomovat, že ne papež, biskupové a kněží, ale úplně všichni patří do církve a Bůh může skrze každého člověka, i toho nejposlednějšího v té nejmenší farnosti, promluvit k dění v církvi a také inspirovat celý celek tohoto Kristova tajemného těla. Jedná se tedy o způsob učení se komunikace, o způsob znovu uchopení zodpovědnosti nás všech za celou církev, a v tomto si myslím, že ta synoda je a bude mimořádná, protože nakolik bude nebo nebude úspěšná, se pozná v dalších letech, nakolik se také komunikace mezi námi a ve všech různých, nejrůznějších odvětvích, až už, nebo můžeme říci úrovních, ať už to budou diecéze, farnosti nebo celosvětová církev, nakolik se změní a promění. Synody se zúčastní na stovky biskupů a duchovních z celého světa. Očekává se třeba taky nějaké zásadní rozhodnutí nebo oznámení? Nebude to žádné rozhodnutí typu, že jdeme jiným směrem nebo že jdeme proti různým věcem, které jsou typické. Nejedná se ani o žádné disciplinární setkání, že by se, jak někteří očekávali, zrušil celibát nebo povolilo svěcení žen a podobné věci. O toto se vůbec nejedná. Jedná se o způsob, jak znovu začlenit všechny do církve, o způsob, jak spolu komunikovat a o způsob, aby každý v církvi našel své místo. Takže můžeme říci, že není to vůbec synoda věroučná, ale jedná se o jakési znovu uchopení církve jako takové. Danieli, díky za tvé odpovědi a dovolím si ještě jednu otázku. My se dnes na Facebooku našich diváků ptáme, jestli mají nějaký svůj rekord, se kterým by se rádi pochlubili. Tak jestli dovolíš, stejná otázka míří na tebe. Je něco, co považuješ ve svém životě za rekordní, s čím by ses rád prezentoval, když ne pochlubil? Ano, tak třeba to, že jsem měl v 16 letech všechny zuby moudrosti pěkně rovně vyrostla a vůbec jsem o tom nevěděl. Tak Danieli, díky ještě jednou a ať tě a ta moudrost s tvými zuby neopouští a si i nadále dobré mysli. Díky za odpovědi, měj se hezky. Děkuji taky, ať se daří.